Můžeš. Tak jmenuji se Nikol Mačešková a teďka vlastně dělám kvalifikaci na závody Moravian Championships 2024. Standard. Osa má 20. Pětky, 2,5, 35 kilo. A půl 35 kilo. Pihadlo, hrazda. Tak. Tak. Jdeš si k tomu a jak řekneš, víš, si dvaj na teď. Vteřin, jo? Máš tam. No, řekni si, jo. Tak. Můžeme? No? 3, 2, 1, teď. Pět, čtyři, tři, dva, jedna, můžeš. Ani nemusíš říkat, víš? Výborně. Jo, pojď. Pojď, tři kola můžeš dát, tak pojedeš.
Skákej. Pojď, zrok 3-4, uvidíš. Skákej na tu hrazdu, hned! Super. Zkus ještě. 3 kola máš jisté. Pojď, pojď. Teď už není čas. A pojď, ber to, ber tu osu. 3 kola dáš. Pojď. Dýchej. Pojď. A pojď sprintem, pojď ty Angličáky. Přeskakuj hned. Ani se nerovnej. Pojď. 10 vteřin. A ještě jeden. Pojď, skoč. Výborně. Perfektně. 3 kola rovné. Teď si klidně spočni 3 minuty. Jo. Pokud neplánuješ dát 3x, víš? Zvedneš 40 a uvidíš, pak si dáš podle pocitu. Aha, 45. Jo. Určitě. Takže ti stačí, jak pojedeš za 3 minutky. Na rovnej nohy, až ti odpočívají. Teď nesedni na lavku. Protřepej ruce, nohy. Ještě půl minuty? Mhm. Ale klidně si minutu ještě dej. 5 minut na 2 pokusy je dost, takže minutu klidně může odpočívat. Záleží, jak se budeš cítit, klidně to, jak se budeš cítit, zvedni už, víš? Pak máš větší čas na mezi tím. Yeah.
nechce. Čas. Sedni tam na pytle, spočni. Nevím, jestli by tam pak vleze ta malá. Vleze. Když tak si dáš pružiny. Chceš to třikrát zvedat? Vidím. Dobře. Tohle chci a pak jestli bude síla a čas, tak to zkusím určitě. Jak je čas? 10:30. Pěkně. Pěvorně. To musím. Jo, tam by vlezla i 50. Teď máš čas, skoro 2 minuty. Já to zkusím možná, jestli bude, tak budu zkusit 50, jak bude čas. Můžeš. Vidíme. Ale záleží, no. Dej si jistotu. Uvidíme. Tohle zkusím, jistota, no. Jestli to bude, to nevím, ale... Kdyby jsi neuspěchala tu, ten a nedáš, víš? Jo, jo. Tak si je možná lepší dát jistotu. Jo, jak chceš? Počkám ještě. Jako nebylo to těžké. Předevčerem to bylo horší. Zkus tam dát tu pětku, jo. A kdybych věděl, jak ti to jde, tak se mohla dát rovnou 50. Já jsem sám neviděl, že to bude. Asi jsem se dobře vyspala. A teď už moc času. 13, 17 máš, takže 20 vteřin, ve 40 už musíš zvedat. Výborně. Pojď. Pojď. Super. Perfektně. Takže 5 kilo, osa 10. 5 kilo. 5, 10, 10, 5, 5, 50 kilo. Moje maximálka.